No, a tak co jdeš dělat teď? Nejdu demontovat, jdu vozit baterii. Tady do vozu Wartburg. 353 let. Tourist, teda kombi. Musím kupovat, aby ho neotřel tady tou náčí. Jsem zvědavý, jestli to nezase. No to já jsem taky zvědavý. Baterka. Baterka, jo. Nechytne ta baterka je v prvně. Jajajajaj. Tak to je fiasko. Nic, jenom baterku. Zase nic.